potkali v roku 2009, já jsem s tím z Vrchnošlavy do Znojma, tam mi prozradili, že tu cestu absolvuje, protože jeho chlapček je nemocný, onkologický a veškerý výtěží cesty investuje nebo předá klinice v Vrchnošlavě a že tak bych chtěl pomoci za to, že ten protože pořád já vznikla myšlenka jako dětem vysvětlit československý projekt výrok a to tohle. Já bych chtěl poděkovat za všetkých účastníkov na československej jazde a máme sa veľmi milo prekvapení, koľko ľudí sa tu dneska stretlo a preto vám nechám chodu dole. Také výkony tu dáva, takže som včera počul na Prade, že bol úplne fantastický a výnimočný a my sa tešíme na to Slovensko. Som strašne rád, že je tu profesor Pavko, ktorý nemám tlmočiť. Nesie takú československú enklávu a ja som strašne šťastný, že tento projekt pokračuje ďalej a Pepo dneska dáva úžasné výkony a som strašne rád a my vás vítame zajtra na Slovensku a som šťastný. Čo môžem na to povedať? Máme tradíciu, vytvorili sme takú tradíciu a už teraz jej padajú slzy, že je tu strašne veľa ľudí a to, čo sa dneska deje, to nie je náhoda. To je to, že je to dobré, je to fantastické a je to vďaka vám, ľuďom, ale hlavne Pepovi, že bojuje, dala ten výkon. Ja som bol včera v Bratislave na onkológii odozdať darčeky, ktoré boli poskytnuté v rámci našej jazdy. A strašne píšia zajtra, aby tam Pepo prišiel. V Bratislave je veľký humbug. Pepo pôjde cez hlavnú magistrálu Bratislavy. A strašne na to teší. 20% stúpanie na Kramáre, kde sú najväčšia nemocnica onkologická. A ja to verím, že to zvládneme a som šťastný. Nemôžem nič iné povedať, som šťastný. Šťastný. Taky nezvedej. Ježíš, nalej to do něj. Tož, prosím tě, jde nás tam taky. Počúval, ty máš dobré koleso, ty ješ časovku, čo? Lováci prej. Tak co, nebude vám vadit ta Střelnice Horňánská po takovém výkonu? Vůbec ne. To je přesně to, co máme. Na zdraví, na zdraví. To je velká nevěčka. Ano, to je velká nevěčka. Tak se vám jede? Dobrý den. Všechno dobré, s kama jedete? No, od začiatku. Úplně, takže vy jste ze Slovenska, s kama? Z Bratislavy. Bratislavy. Takže nech se vám darí. Dobrý den, tak jak se vám jede? Dobře. Není Pepa moc rychlý na vás? Není? S kama jedete? Od až na Ukrajinu. Jedete až jedete? Já jedu až na Ukrajinu. Jo? Nebo Ronový Sedlice. A kde bydlíte? Já bydlím na Pece a to je u Nový Paky, Krkonoš. Tak děkuju. Prosím. Tady jsou borci, takže jak? To vypadá? Vypadá to zatím skvěle, no, tak skoro kolik, 800 km za námi a víc než půlka před námi. No. Žádné problémy? Ne. Všechno dobré? No, je to. A těšíte se na Slovensko? Je to radost všecko. Těšíte se na Slovensko? Taky. Dobrý den. Dobrý den. Co si dáváte? Já vám dopreju. Takže štampla horňánská žádná, ale banán. Štampla už byla? Nepijete vůbec? Maličko vína, ale toto ne, koralu ne. Ne, a s kama jedete? S kama jste? Zašel. Také Zaše, ale kde bydlíte? Pardon. Brno. Z Brna, Brňák. Takže s Pepou máte už nějaké zkušenosti? Já už jsem si měl loni z Bratislavy do Ašer
předloni 2 etapy, když jel do Belgie. No a jinak se ještě vidíváme, on jezdí ty historické koleje taky, jste viděli. Jezdím, no. Takže dobré, jo? Tak blahopřeju. Obdivuju, Je to borec, že? fantastické do kopca i z kopca, to je... Stíháte ho? Stíháte ho? Tak. Tak nech se daří. Ty začíná. Spojíš na Slovensku. Pane Zemučák, můžeme si udělat to? Na Čechy pozvali vás starosta, ale počkej, Jdeš se na ruku podepsat, běž. že víte kolegům, že máte, že pozvali na Čechy do školní jídelny, všichni. Taky jste tady Můžeme si neudělat to? Pepo, tady tě prosím. je těm jeden, ale já tady mám nějakou práci, přátelé moji měli. Tak se ne, naschára dále.